Audiotéka uvádí. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlčořily. Aneb byli jsme a budeme. Autoři Jiří Lábus a Oldřich Kaiser. Hrají. Já, Vaťa Tlučhoř. Já, Božena Tlučhořová. Já, Mirko Hýl. A já, Dominik. Mé, Růžena. A Patrik. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Tak dneska ráno, pane Dík, bylo to výborný. Já s vámi počítám už do té role. Já nemám vlastně jediného kandidáta. Dobře. Na shledanou. Tak teďka, teď by měla přijít ta, jak to, Růženka. Pak přijde ten Kaiser, no tak to jen tak jako. No. Ježiš, tak bych já to tady připadl. Tak to trošku provodím. Aby to tady vonělo u mě. Já jsem si dal doutník, to jsem taky neměl tím doutníkem zrovna. Ale abych jako režisér vypadal, tak jsem si takhle... Ještě to tady vyhodím, ten popel z těch doutníků. Takhle takhle tak, taky to našekrám. Tu postýlku takhle. To medvídka tam dám. Ty holky mají k tomu vždycky vztah, k tomu medvídkovi. Takhle tak tam dáme medvídka. Je on brumlá, když takhle otočím. Brm, brm. No vidíš, brumláš ty. Brm, brm. Brumlá. Výborně. To se mi líbí. Ježíš, ale on je pitomá, jak věrtel teda. Ale že se ten Kaiser nechal nachytat, to žasnu teda. To opravdu žasnu. To teda. Ježíš, ale tak počkej, tak všecko mám. Začnu jakože ten příběh. Já vysvětlím ten příběh nejdřív, o co půjde to. No, kukravinu si vymyslím. No a potom mi řeknu, co má dělat, jak jsem celou scénu rozjel, že je jako v hotelu a přichází tam Pikolík, jako jo, to bych byl jako, já i předvedu, jako to řeknu, že ten Dick, ten Pikolík, no a může, že je na zájezdě, že zpívá a že budu já ten město s nějakou rozehraju a uvidíme, pak přijde Kaiser ještě, no tak. Je. Dobrý den. Jsem se trochu opozdila, ne? Ne, nevadí. Se omlouvám, ale... Ano. Marilyn Monroe se opozdila o 3 dny a taky se nic nestalo. Tam byla výluka. Co tam byla výluka? No jo, tak... Někdo ji nesebrala, aby dala prostě... Aby nemáte vůz. Ne, aby dala prostě pryč, takže jo, tam byla, tak jsem, tak jsem to musela být. Aby nemáte auto, že jste, ne? Jste říkal, že měla máte, jsem, no. Jsme se bavili, aby jste to prodala, nebo jste... Ne, tak se mi nelíbilo, tak jsem ho dala pryč. Ono už nejezdilo, už neměla kolo. No tak se odložte. I vlastně víc nemáte skoro, že máte. To máte hezkou blusku. Ale jo, tak jsem si říkala, že... No. Že se, no, ta, taková stará, no. No ale ne, to je velmi pěkná, nová. Ne, nechte toho. A nesluší vám to moc teda. No. A já mám rád pestré barvy, ta žlutá k tomu vodec, jako jo. Kanár. Já mám právě taky ráda pestrý barvy, no. No, že jo, no. Mm-hmm. Jo, tak já jsem šedem. To vás asi zklamu, dneska jsem šedem, no, že? Tak já vím, že starší lidi prostě mají radši šedou nebo béžovou, tak jako že? Já si říkám, víte, nápadná je moje tvorba, ale já osobně jsem velmi nenápadný, jo. Uh-huh. Já mu ukážu nějaké fotky. Já tady, to máte takový... No, na voněno, že jo? No, nevím, no. No, tak no, já pro můj vkus asi trošku ne, ale to nevadí. No, já tak to přežiju. Jo. Tak počkejte, já vám ukážu nějaké fotky z mládí, tady jsem ve 3 letech. Bože, kam se mám sednout? Rovno na to, postýlku, ne, já vám ukážu, takže jsem ten album tady pro pana Dicka jsem ukazoval. Tady a tady máme, byl Dick? No, teď odešel před chvíličkou, no, jo. Je, to se vás mohl taky se zdámi, to je šarmantí chlap. No, tak nemusím ho. No, ne, tak, no, já jsem říkal, takže, pojďte, teď jsou ty fotky, to jsem ve 3 letech, teď 3 dorty, 3 svíčky, 3 dorty, vidíte, uh-huh. A v jednom mám hubu. Tak, aha. No, to byla legrace. A kde jste vy? No já jsem v tom dortu, takže tam to není vidět, že mě, tam jsou ty svíčky. Uh-huh. No a to byla, tady tatínek, vidíte? Kde? Tohle? No, tady druhé, já mám 3 tatínky. Jo, takhle? No, já mám to tam, mám to tatínek. Já mám jednoho, no. No, tak se, máte štěstí. Já to mě služíte, ten, já měl těžký život, víte, to jste nevěří. No, já jsem se prvně ženil v 19, a ve 20 jsem byl rozvedený a měl jsem 3 děti. To bylo neuvěřitelné. Uh-huh.
No já už v podstatě jsem za to vzal, jak se říká, rychle, víte, já jsem to vzal velmi rychle, no a ale jak jsem říkal, taky pomalej stárnu, že jo? Kolik byste mi říkal, že mi je tak? No s vámi řekněte. Tak nevím, tak... No tak si řekněte, pijte si, no. No. Tak no. Já nevím. Tak se pojďte tak... na mé tělo, tak... No tělo, jakože, tak se stoupnu teda, abyste mě viděla. No? Os. Já jsem bos. No. A to mám takové to občas. Já vím, to už minule jste dělal, že mám vždycky vybalí ty oči a ty tváře, jak se nám nafouknou. Ano. Tak 70. Ne. 90. Ne, jo, já jsem schválně přehnala. Já si myslím. Tak já nevím, nebudeme hádat. Ne, je mi 60. Je mi 46. Ne, jste starý. No, tak já vám vysvětlím ten příběh. No. Asi takhle. Jedná se o ženu, která žije ve velkém městě, je po rozvodu. A kde máte kameru? Já mám tady fotoaparát takhle a ten je, i kameru je všecko. Víte, takhle naproti tomu té posteli to mám. No a žije ve městě, je po rozchodu s chlapcem, nebo asi po třetím rozchodu s chlapcem, jo? Uh-huh. No a... Teďka tápe, že jo, je léto na vpárné Praze, na sídlišti všecko prosycené sluncem, beton, slunce. Je tak trošku dál, ona, prosím, no já vám to chci jako, jo. Naznačit všecko, co tam vás bude čekat. No a pak tam má scénu ze psem, tam je vlčák pana Wolfa, to je penzista, který má... A ona si zamiluje, on má hrozně ráda pejsky, že jo, tak, a ona, to je vlastně takový jediný přítel, ten pes na tom sídlišti dopadne v létě, všechny kamarádky odjeli k moři, a ona teď jako zůstává tam sama s tím pejskem, no a pejsek si najde fenu, a tak potom se od ní jako už ani toho psa v podstatě nemá, a teďka začne večer pršet, tam je nádherná scéna, teďka ten déšť si otiskne na jejich, ona je, bez spodního prádla, a otiskne se na jejich ňadrech, on to se dotýká těch prstů, chci říct, ten déšť. Já tomu rozumím, no, prostě, jako, jasně, no. Jako prostě nalepí to tam. No, jasně, no. A to už budou diváci určitě u vytržení, když to budete vy zrovna v této roli. No, a pak se dostane do hotelu, protože se tam sezná s takovým mužem, který tam má pokoj. A to by měl být právě, co musel odejít, pan Vojta. A teď jako budeme dělat teda s těma kozama, nebo jak? Cože? Teď budeme dělat tu scénu s těma kozama. Jakým kozama? Já jsem... Co? Ne, Jste říkal něco? Ne? S ňadrama, nebo... Ne. S celým tělem. Takhle. Jo, takhle. No, ne, to jsme si nerozuměli. No, to je taková ta scéna, víte, kde teďka přejete do... A on, jako no. Teď toužíte po lásce. No, a je vám jedno, jestli to je člověk, který... Pes, nebo pes, že jo? No, to ne, to jako zase takhle, to nejste ještě špatně. Jste mluvil něco o psovi. No, ale to jako, že ho má teda jako zvíře, jako... Aha, ne, jo, nemyslím takhle, že samozřejmě, že... No a teď v podstatě je to tak, že... s tím můžem dáte do řeči, on je zajímavý muž, fyzicky jako na vás působí, no a dojde k takovému jako jakémusi kontaktu a potom to končí tam na tom lůžku a končí při tom výkřiku. Ona vykřikne slovo konečně jsem se našla. To je taková ta věta. A kde je ta fena? A ta tam už nemá co dělat, ta už má fenka, fenek má, ta už jako zase pak, pak má ještě nějaká na konci a to pak bude do těch televizních reklam, do těch pauz. Ale takhle, aby jsme pochopili, tak teď jde o tu scénu, kdy jako, já bych to s vámi naznačil, aby byste si měla improvizovaný dialog dělat, nebo nechcete to je si, ta improvizace, jak jste nechcete říkal. Si dát něco ještě zatím, než aby se to trochu, jak se říká, rozjela, nemáte nějak, má to ne, co máte? Mám tady bar, podívejte se, mám tady koňaky, mám tu činzáno. Jakou značku koňaku? Napoleona tady mám, který byste chtěla. No, jo, tak jo, to bych si dala Napoleňáka. Napoleňáka, no. A chcete to se sodou, nebo bez sody, nebo chcete led na to trochu, nebo? Jo, ledu a se sodou, no. Počkej, tak led a sodu a Napoleona, jo? Nebo, jak, ne, Napoleona. Ano. A sodu, a teda nejdřív led a pak sodu. Do toho teda, do toho led? A do sodu toho zvlášť, no. Nebo ještě sodu do toho Napoleona? Jsem natvrdlej. No, sod a
Jaký ledáka. Sok? No počkejte, jak chcete to, jak to chcete? Napoleona nejdřív a potom tady dáme do toho sodu a led, anebo led a sodu. Prosím vás, nic mi nedávejte. No nepočkejte, tak to si řekněte, Ježíšmarja. Tak mi přineste ten koňák. No tak teda koňák čistej tady nakonec, nebo to uděláme? Nebo ne, já jsem vám přece říkala, že tam dáme do toho. No tak, jak to chcete teda, řekněte si, no. Proč vás o čem mluvíte? No, o tom, co si dáte k pití teďka, o tom mluvím. Mi dejte sodu. No, tak počkejte, nejdřív se dává Napoleon. No tak dobře, tak Napoleona, no. Napoleona, k tomu led a proč trochu vás, sody. A zvlášť já, sodu nebo já do toho? Já pracuju ve firmě, je tantrický masáže, takže tam jo, viděla, je to jako no, tak běžný. Tam je to bez alkoholu, samozřejmě. Ne, my si tam dáváme tam takhle. Jo, to, no, jasně, to, no. To spíš nějaké ty čaje. Ale ne, no tak čaje a pak samozřejmě do toho. No tak děláme jako, že pijeme čaj, že jo, ale protože to je spojený právě s tím duchovným, tak... No. Ježišmarja, co to je za masáž? Teda, no tak... No tak... Taky, tam je veselo asi, to by taky no, někdy tak je, přišlo. No, jestli tak... tam máte Napoleony, tak to tam někdy přijdu. Ano, je tam Napoleono. Ne, opovažte se. To bych no, jako nerada, dobře, když se známe. Takže tak... prosím vás, tak Napoleona, jo. Pes, anebo s? Pes? Ne, pes, bez. Jo, takhle. Já, dá se, takhle, sodu... Dáte si sodu k tomu? Jo. Nebo radši bez bublinek vodu, nebo řekněte si, jakou chcete vodu? S bublinama. Takže hodně bublin, Napoleona a sodu. Jo. Teda soda je s bublinama, pokud ale s ledem. Takže jo. To uděláme takhle, jo? A chcete křupku jedno, mám tady takové ty italské, takové ty... Může být. Ty tyčinky. Dáte si k tomu tyčinku, nebo... Jako vonou? Ne vonou, proboha, nebonou, ale je to dobré, je to taková pepřová příchuť. To no, tak třeba. Tak dobře, tak počkejte, já to připravím a zatím se, pak na to, pak vám řeknu vůbec ten dialog, jo, potom jo. Si to řekneme. Zase? No to mám tak občas, tak počkejte. Takže, ježiš, já mám to Napoleona, já tady mám, já nemám, já vás klamu. To. Ne. Ne, já tu mám teda, mám tu, co? No já tu mám akorát, já tu mám Jamesna. A tak mi dejte pivo. Dobře, no tak přinesu pivo bez nebo s? No já mám s. Dobře. Já jsem s. Takže s. Takže pro pivo se s. No. A přijdu bez. Jaké máte ráda pivo? Šmane, to je nějaký střevo, nebo co? To je nějaký střevo, nevím, jako režisér teda. Prosím, dáte, prosím, já máte ráda, já tu mám svýho prezentu, mám tu bráník. No, tak dejte ten, ona se bráník. Bráník? Jo, tak jo. No, tak. Mám si děvče, mám je prýma. To je nějaký natvrdé, já nevím. Si nemám jí domů. Ale ne, tak vypadá tak divně. Ty tváře, jak studenet, jsem... nebo méně studenet, to pivo? Tak, no prostě něco už dejte, no tady jsem na suchu, tak... Chcete co? Ohříváčkem, nebo? Hruže, no vydrž to. Jednou taky budeš stará. Vydrž to. To je plně jak táta, můj máma dohromady. A vy si něco brukáte, co? Ne. Tady máte pivíčko, já si dám tady takhle. Jo. Tak já si dám potom. Já si dám. Ježišmarja, to má takovou pěnu teda. Já to počkej, to se mi taky staré. Právě jak v té firmě, jak dělám u té tantrické masáže, jo. Tak tam vždycky tam to stříká. No, jo, tak jasně, pak to sprchuje všechno. Já mám tady ubrousky. Jo, ukažte, já to udělám. Já vás taky trošku postříkalo. Nemusíte na mě. Ne, vás to koukám, že to taky vás trošku to postříkalo, tak vám to tady taky trošku chce. To je dobrý, já si to udělám sama. Jo, to je škoda. No, tak jo. No vidíte to, jak vám to jde. No takže takhle a můžeme začít. No dobře. Tak teda ta improvizace, jo? Jo. Pokračování v dalším díle. Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tlučořovi. A kdy bude další? Zase příště. Audiotéka, dobře podané příběhy.